Mazinského diamant je jedním z nejcennějších předmětů na světě. Ten nám vydělá Majland. Volej ochranku! Sraz na obvyklém místě. To zvíře mělo ten diamant. Chci toho klokana! Příběh klokanice Joey. Zkouším si vzpomenout na vůni mámy. Cítím jenom vlhkou srst. Ale to jsem možná jenom já. Sledujte na dětském YouTubeovém kanálu Dingy.cz. Znáte Bořka, všechno zbraví. Znáte Bořka, šikulu. Béďa a Julča, Rolík a Max, Lůďa a Týna, přivítá nás. Pak Bořek rozdá práci všem, tak začíná jejich radostný den. Znáte Bořka, všechno zbraví. Znáte Bořka, šikulu. Micka, ptáček, Václav i Hugo je rád, že si můžou spolu celý den hrát. Znáte Bořka, všechno zbraví. Znáte Bořka, šikulu. Lůďova zábavná džungle. Co dnes budeme dělat, Týno? Postavíme přechod pro chodce, Julčo. Pro koho? Co je chodec? Chodec je každá osoba, která jde po chodníku. Semafory souhlasí, bezpečnostní hrazení souhlasí. Zkontrolováno. My se uvidíme později na stavbě. S Bohem. Takže, parto, dáme se do práce. Dokážem to postavit? Jasně, dokážem. No, snad. Dane, dnes pojedeš pomáhat Božkovi. Dobře, Jacku, už tam jedu. Dobré ráno, paní Průšová. Co byste si přála? Co byste si přála? Dobré ráno, Jacku a Pepo. Chtěla bych mluvit s Milly, prosím. Zdravím, paní Průšová. Ahoj, Milly. Nemohla bys mi pomoci s jednou speciální věcí? Jistě. O co jde? Minulý týden šli děti místo vyučování do zoo. A já bych tě chtěla poprosit, jestli bys na zeď u školy nenamalovala velký obraz, který by jim ten výlet připomněl. Dobrá, mohla bych namalovat džungli, paní Průšová. To je bezvadný nápad, Milly. Jaká zvířata mám namalovat? Namalovat, wow. Zamyslím se. Několik opic a samozřejmě papoušky. A co třeba to nejúžasnější zvíře ze všech, majestátního slona? Jen si vezmu barvy a štětce a sejdeme se tam. Díky, Milly. Zatím. Stačí, řekl bych, že kontejner je plný. Dobrá, pojedeš na skládku. Lůďo, můžeš vzít tyhle staré dopravní značky? Ano, Týno. Dělej, Lůďo, pojedeme spolu. Ahoj, Milly, my jedeme ze skládky. Co to je? Maluju obraz zvířat, co žijí v džungli. To je dinosaurus? Ne, Luďo, to je přece slon. Proč má hlavě předělanou hadici? To není hadice, Luďo, to je chobot. Ale ano, vypadá tak trochu jako hadice. Sloni pomocí chobotu pijí a taky se polévají vodou, aby se umyli. Koukni se na mě, já jsem slon. Podívej na můj chobot. Propáčka, promiň. To nic, Luďo. Udělal jsem tu nepořádek, viď? To nevadí. Mám tady něco, s čím to vyčistím. To je chytré, díky. Můžete se vrátit k práci. Ahoj. Dobře, Milly. Ahoj. Nazdar, Milly. Dobře, že jsi tady. To je nepořádek. Už to bude uklizené, paní Průšová. Podívej, ještě tady trochu zbylo. Bohužel mi došlo čistidlo. Potom dojedu domů pro další. Tak dobře. No, tohle. Doufám, že těm papouškům nakreslíš i nějaké hlavy. Tak vysoko nedosáhnu. Ano, je mi to úplně jasné. Nemám zavolat Bořkovi? Určitě nějaký ten žebřík má a půjčí nám ho. To ani nebude potřeba. Dostala jsem nápad. Ahoj všichni, hádejte co? Co? Viděli jsme slona. Slona, jo?
A kde jste toho slona viděli? Ve škole. Ve škole? No, byl jenom namalovaný. Mili dělá nastydlou malbu. Aha, myslíš asi nástěnou malbu? Tak, Lúďo, nadešel čas postavit semafory. Oh, jo, dobře, Týno. He, ahoj, Mili, proč chodíš v takových legračních botách? To nejsou boty, Hugo. Vyrobila jsem si ze starých plechovek takové chůdy. Chůdy, ty bych moc potřeboval. S nimi bych byl u pana Okurky s vajíčkama rychleji. Můžu si je půjčit, prosím, Mili? Promiň, Hugo, ale teď ne. Potřebuji je k dokončení horní části malby. No tak dobře, to budu muset teda chodit se vším hrozně pomalu. Semafory jsou na místě. Díky, Lúďo. Můžu se jet podívat, jak Mili maluje? Ano, jistě, že můžeš. Pa, pa. Jú, můžu jet taky? O, jo, jasně. Hezky toho slona ode mě pozdravujte. Tak, hotovo. A teď zajdu pro to čistidlo. Jú. Mili určitě nebude vadit, když si ty chůdy na chviličku půjčím. Tak. Hurá! Jsem Hugo, nejvyšší strašák na světě. Vsadím se, že teď všechno donesu tou nejvyšší rychlostí a zbytek nebudu mít volno. Podívej, slon už je hotový. Ale kde je Mili? Ne, podívej, stopy a jsou hrozně velké. Co mohlo udělat tak ohromné kulaté stopy? Zajíc to nebyl. A kočka taky ne. Byl to slon! Jo, vydáme se po těch stopách a toho slona najdeme. Jo, jdeme, Dane. Jejda, vidíš, kam ty stopy vedou? K Božkovu novému přechodu. Musíme ho zastavit. Super rychlý Hugo, vždy k službám. Už mám to čistidlo, paní Průšová. To je hrůza. Vypadá to, že skrz tu barvu někdo prošel. A zmizely taky moje chůdy. Aha, vidíte? Stopy vedou tudy. Žádný strach, paní Průšová. Hned zjistím, kdo to byl. Co teď? Podívej, Dane, kterou cestou ten slon šel? Jdi tudy, Lúďo. Jeden z nás ho najde. Dobře, Dane. Aha. Tak jsem tě objevila. Promiň, Mili, teď nemůžu zastavit, musím spěchat. Hugo, vrať mi moje chůdy. Ahojky, vy dva. Panečku, vy máte ale na spěch. Míří sem slon. Stůj, zastav se. Já nemůžu, jdu moc rychle. Tedy, Hugo. To je pohroma. Výborně, Lúďo. Polož mě na zem. Teď se podívej na můj krásný přechod. Je zničený. Omlouvám se, pane moudrý. Co pak to vyvádíš s mými chůdami, ty zlobivý strašáku? Promiň, Mili, já jsem si je chtěl jen na chviličku půjčit. Nevěděl jsem, že s nimi nadělám stopy. Hugo. Nemůžeš si půjčovat věci, aniž by se zeptal. A navíc si zničil celou naši práci. Je mi to líto. Promiň, Bosku. Promiň, Mili. Všem se omlouvám. Tohle si vezmu. Ano, Mili. Promiň mi to. Hele, Lúďo, podívej. Koukni na ty stopy. Vypadají jako stopy od slona. Aha, takže to nebyl žádný slon, vidíte? Celou dobu to byl Hugo. Já věděl, že tu žádný slon není. Jo, taky jsem si to myslel. Vážně. Nebojte
se, to jsem byla jen já. No jasně, já věděl, že jsi to ty. To se ti vážně povedlo, Mili, opravdu. To bylo bezvadné, Mili. Ty jsi ještě tady. Mám pro tebe nějakou prácičku? Ale ne. Kaž by tady nějaký slon byl, pomohl by mi svým chobotem smít tu barvu ze silnice.